Nazdar banáni, čau přátelé a kamarádi, zdraví vás Kovy alias první ze dvou a jsem tu s novou sérií. Dámy a pánové, než začneme, dovolte mi několik slov úvodem. Na mém kanále jsme za několik let působení vyexpili 3 levely 60, série s šedivákem druidem, série s kolemdoucím Warlockem a aktuální ještě běžící série samozřejmě klasický WoW Classic Minul Hunter na oficiálním Classic serveru. A já jsem se rozhodl pro tuhletu bláznivou věc, pro tenhle ten bláznivý nápad, který opravdu nemá svojí obtížností a svojí velikostí do celkové délky potenciální obdoby. Ani na mém kanále, ani myslím, že nikde jinde na český WoW Classic scéně. Jedná se samozřejmě, jak vidíte, o Classic Ironman Challenge. Kdo to nezná, dovolte mi prosím, než začneme, o několik jednoduchých slov na začátek k pravidlům a k tomu, co nás tady vlastně čeká. Nebude to nic jednoduchého, to už vím teď, bude to sakra těžká věc a já bych vám tady přečetl, mám tady vytisklý takhle na papíře základní pravidla tady té výzvy. Jedná se o výzvu, která není nikterak oficiální, že by byla posvěcená Blizzardem, je to výzvu, kterou se vymyslela komunita už před lety, je to ryze z nápadů jistých lidí, kteří to vymysleli, z řad komunity, takže nic oficiálního nás nečeká, ale má to jisté pravidla, jisté regule, které se budeme snažit dodržovat. Mám tady teda několik bodů, který si musíme, než začneme tuhle výzvu plnit. Mám tady několik bodů, které bych vám rád přečet. Přátelé, tady vám to střihnu do videa. Čtěte prosím se mnou, když tak máte ještě v popisku videa odkaz na přímo ten oficiální feed na fórech, kde to je právě zmíněno. A já bych vám tady přečet teda, co nás čeká. Samozřejmě čeká nás výzva v rámci expení levelu 1 až 60, to je jasný. To znamená, čtvrtá série 1 až 60 začíná právě teď. A mám tady asi 10 nebo 12 bodů, který tato výzva splňuje a který my musíme splnit, abychom tento Ironman Challenge dokončili bez žádného pochybení. To znamená, první bod, který vidíte, přeskočíme, ten se řekneme až na konec. Další bod. Samozřejmě během toho expení, co nás tady čeká, nesmíme používat žádnej gear větší nebo silnější, než je šedivá nebo bílá kvalita. To znamená všechny hadry, všechny věci, které nazbíráme, zelenky, modrý, epiky, nic z toho nemůžeme použít. Pouze bílý a šedivý věci. Jo? Za další nesmíme používat žádný enchanty na náš gear. Za třetí, nesmíme používat žádný talenty, to znamená, neexistuje si dát ani jeden bod do talentů. Docela mazec. Další bod je skilly a schopnosti, které vám nabízí vaše klása, to znamená třeba Warlocky Hellstony nebo nějaké mágovské věci, již jsou povolené, to znamená, že když budeme hrát za mága nebo za Warlocka, tak tady ty klásové záležitosti můžeme používat bez problému. To je jediná výjimka, ale nesmíme si kvůli těmto klásovým schopnostem samozřejmě pomoct talenty, takže když bude nějaký skill, když bude nutno nějaký skill odemknout pomocí talentu, tak samozřejmě to neplatí, protože talenty pro nás neexistují. Takže výjimku mají teda klas schopnosti. Ano, to se nás teda týká. Další věc je, žádné primární profese neexistuje, nic z toho, žádné sekundární profese, to znamená ani žádnej first aid, nic takového prostě pro nás neexistuje, pro nás Ironmany, takže vůbec. Za další, žádné elixíry, žádné poušny, žádné flasky neexistuje. Další. Nesmíme se přidat do žádné party, do žádného raidu, ani do ničeho podobného, co by nám mohlo pomoct v této výzvě. Takže žádná party, žádný raid pro nás opět neexistuje. Za další, nesmíš si posílat goldy, bagly, žádný gear, nic
ani nic podobného, co by ti mohlo pomoct v challenge, takže žádný podpory pomocí mailu, nic si nesmíš poslat, nikdo ti nesmí nic poslat, prostě jedeš sám, solo, Iron Man, bez žádných pomůcek, goldů, boostů a tak dále, takže vůbec opět nic takového neexistuje. Použití portálu od Manga nebo od Warlocka také není povoleno, takže když samozřejmě bys tím pádem to souvisí s tou grupou, abys mohl použít portál od, třeba od Manga nebo od Warlocka, musíš být s ním v grupě, že jo, což samozřejmě se nám tady vylučuje s tím bodem, že nesmí do žádný grupy ani do raidu, takže další věc prostě není možná, žádný portály od Manga, žádný portály od Warlocka. Další podstatná věc je žádný dungeony, žádný raidy, žádný battlegroundy, nic z toho není povoleno. Za další, žádný buffy ani jiný výhody z jídla nejsou povoleny, takže opět zákaz. A další věc, class abilities, racials and personal buffs, to znamená, že například jako klasové buffy, třeba jako pro Paladina, Blessing of the Might, Hellstone pro Warlocka, osobní Hellstone pro něj, jo, z Warlocka z klasy, nebo portály pro mága, ale jenom pro toho mága, jako pro jeho klasovou věc, jsou v pohodě. To znamená, že ty jako mág, když budeš hrát za mága, můžeš používat portál pro sebe, ale ne pro nikoho jiného. Takže to je jediný, co je v pohodě. Klasové vychytávky, raciálky a tak dále jsou všechny povoleny, ale pouze v rámci tvojí klasy. Nic z ostatních hráčů, nebo ostatní hráči ti samozřejmě nemůžou pomáhat. Takže tohle teda je snad k tomu, co můžem nebo nemůžem, respektive skoro nic nemůžem. A poslední bod, respektive první bod, ale ten jsem chtěl říct až na konci, ta nejpodstatnější věc, do té 60 nesmíš umřít. Do not die. Takže zkrátka a dobře, to nejtěžší a to nejhorší na této výzvě je zkrátka a dobře nezemřít. Já jsem na to strašně zvědavej, bude to pecka. Kdo sleduje můj kanál trošku díl, tak určitě ví, že jsme něco podobného zkoušeli před lety. Já jsem dělal klasik, respektive ne klasik, ale Iron Man Challenge někdy před 4-5 rokama na normálním Draktulu, na retailu, kde to nebylo tak těžký, dostal jsem se asi na 25. level, pak jsme to přestali hrát kvůli nějakým jiným aktivitám, ale právě teď bych se k tomu rád vrátil a myslím, že aktuálně teď není, nebo je na to úplně ideální čas, protože 60 na Golmagu máme vyexpenou, Hunter je komplet, teď už ho pouze gírujeme a děláme ty věci na 60. levelu, takže chce to novou výzvu, chce to novou cestu, něco, co bych opět rozjel. A teď myslím, že je právě čas na Iron Man Challenge, protože všichni vám nabídnou nějaký raidy, nějaký dungeony, expení různých charakterů, ale kdo vám nabídne, dámy a pánové, tuhle tu těžkou výzvu? Jenom já. Takže jdeme na to. Já jsem strašně zvědavý, jak to dopadne. Můžu vám slíbit, že se budu velmi snažit, aby to nějak dobře dopadlo. Když tak, kdo je z toho trošku zmatený, neví co a jak, doporučuji podívat se do popisku videa, tam máte ještě odkaz na ty pravidla, na to oficiální Blizzardovský fórum, kde tady pan borec War Wolf Rider to shrnul, co je a není možné, respektive spíš co není možné. Jinak, další věc podstatná je, budeme hrát na Realmu, tady vidíte vpravo nahoře, Hydraxian Waterlords RP, to znamená, že tahle série samozřejmě logicky z podstaty věci nesmí být, nebo nemůže být, nebo může, ale asi by neměla být na PvP serveru, protože hlavní nejtěžší bod, který tady je, je nezemřít a troufám se tak jako tvrdit, že když budeš hrát na PvP serveru, nemáš šanci tu výzvu splnit, protože samozřejmě hráči tě okamžitě zabijou, takže to nemá význam hrát na PvPčku. A já jsem ještě právě do té série chtěl zakomponovat další unikum, které jste na mém kanále nemohli nikdy vidět, a to je RP server, roleplay, takže je to celkem něco jiného, novýho, já jsem nikdy na RP serveru nehrál, nevím, co od toho mám očekávat, kdo by to náhodou neznal, tak RP server, samozřejmě podle názvu roleplay, znamená to, že tam ty hráči se snaží chovat tak, jak by měla se chovat jejich postava, to znamená, jo, varioři, i mluvou, i vším,
možným, jak by se měli prezentovat, by se měli chovat tak jako ta postava. To znamená, přímo hrajou tu svoji roli, uspůsobujou tomu jak herní styl, tak komunikaci mezi sebou a tak dále a tak dále. Opravdu seriózní, vážný roleplay, takže zkusíme to trošku dodržovat. Nevím, jak moc to na WoWku funguje, jak moc na WoWku to lidi dodržujou, ale myslím, že tam bude klídek, že tam budou rozumní lidi, že tam bude pohoda, takže snad to bude pro tuhle výzvu úplně ideální volba, ideální možnost to začít právě tady. Jsou dva druhy těch RP serverů, je RP a RP PvP, samozřejmě PvP se nás netýká, takže máme přímo PvE server RP, jo, jenom čistokrevný roleplay, nic v rámci PvPčka, takže snad bude tady prostor a klid na to tuhle výzvu plnit. Takže Hydraxian Waterlords RP server, přátelé, já bych samozřejmě začal tady create new character a jsme u toho, dámy a pánové, po letech jsme zase u toho. Zase začínáme s novou postavou. Těším se na to jako prase, ale mám z toho opravdu trošku obavy. Ale teď je hlavní otázka, za co tuhle těžkou Iron Man výzvu budeme hrát. Za jakou postavu? Jestli za Alianci, první volba. Aliance nebo Horda? Aliance nebo Horda? Možná už někteří víte ze streamu, já jsem se rozhodl pro Alianci, protože teď jsme v posledních dvou sériích, to znamená klasický WoW Classic i minule za kolem jdoucího na Elysiu jsme hráli za Hordu, to znamená teď je aktuálně čas na Alianci, jo? Takže doufám, že se hordáci nezlobí, ale je čas trošku obměnit právě tady ten pohled na World of Warcraft a dát si opět Alianci. Takže dáme Alíky. Můžeme hrát buď to samozřejmě Human, Dwarf, Night Elf nebo Gnome, takže nevím, koho tady si vybrat, respektive já už to vím, ale vás nechám trošku ještě napínat. Člověk, trpaslík, noční elf anebo gnóm, tak co tam dáme? Dámy a pánové, nebudeme to zdržovat moc, dáme si každopádně člověka, takže začínáme hrát za human, za humana, klasicky prostě normální human. Male nebo female, já jelikož chci hrát určitý druh postavy, tak se mi hodí samozřejmě ne ženská, ale chlap, takže spíš budu za chlapa. Takže human a leak. Tady chlapík a teď to nejpodstatnější. Klasy. Samozřejmě human nabízí 6 klas. Warrior, paladin, rogue, priest, mag nebo warlock. Jelikož Warlocka jsme hráli v předminulé sérii, takže Warlock samozřejmě nepřipadá v úvahu, to nemá smysl, to už jste jednou tady viděli, takže určitě Warlock to nebude. Mage. Mage je krásná postava, za kterou jsem osobně moc nehrál. Tak dostal jsem disconnect, jsem tady postřihu zpátky, takže Mage to taky nebude, to je jasný, protože je to kloťák, opět hadrák, to se mi taky nehodí, takže Mage vylučujem. Priesta. S Priestem mám ještě určité plány do budoucna, takže Priest to taky nebude. Rogunu mám na Draktulu, na retailu. Hrál jsem za ní ty asi 10 let, takže Rogunu opravdu taky ne. Tu mám projetou jak nic skoro předtím. A Warrior toho taky si nechávám na budoucnost, protože s Warriorem mám taky určitý plány do budoucích sérií, takže Warriora taky vylučujem. No a tím pádem modří už vědí, kdo si dal dohromady 1 a 2, tak určitě ví, za jakou klásu budem hrát tady tu Iron Man Challenge. A přátelé, samozřejmě je to paladin. Je to paladin z několika důvodů, jak jsem říkal, jiný klásy jsem krásně takhle vyloučil, snad chápete proč. Důvody to má celkem zřejmé, proč za jiné klásy nehrajeme. A paladin se do toho celkem i hodí, protože chtěl jsem nějakýho pláťáka, na mílíčko, štíty a takovýhle věci, takže jo, paladin je pro mě ideální. Krom toho má bublinu a má plate armor, má heal, to znamená, že je to celkem dobrá klása na Iron Man Challenge. Kdo ještě neví, tak nejlepší nebo nejlehčí klásy, kterou se doporučuje začít Iron Man Challenge, je buď to Hunter, anebo právě Warlock.
Je to proto, protože máte pety, máte, jste na ranged, takže je to mnohem lehčí, než to dělat za mílíčka. Takže my to máme ještě o to těžší, že máme mílí klasu, která je na to ne úplně ideální. Jak jsem říkal, každý, kdo vytvářel nebo kdo zkoušel tuhletu výzvu, hrál v 80% za huntera. Jo, všichni většinou hráli za huntry, nebo za ty warlocky, nebo možná i za variory, ale za paladina to hrál málo kdo, takže uvidíme, jak to půjde, doufám, že dobře. Tak já bych si tady udělal samozřejmě nějaký základní customizace skinu, vím, jak bude vypadat, bude mít každopádně takhle černý vlasy, bude mít cop, takže mu dáme takhle nejdřív cop, dáme mu černý vlasy. To mi přijde na toho týpka asi nejvíc vhodné. Hair color, jedem, pojď, černý vlasy. Fousy jsem mu chtěl dát. Moment, nejdřív vymyslíme obličej. Oni ty humani na klasiku nemají bohužel moc dobrý skiny, nemají moc dobrý ksichty, takže ono je ve finále jedno, co tam dáš, protože ty ksichty jsou všechny takový ošklivý, ale zkusím dát tady ten ksicht a zkusím dát jeden typ tady fousů, já jsem chtěl tohle asi ne, tohle je dobrý, já jsem chtěl tu bratku, tohle je celkem fajn, možná, asi jo, tohle je dobrý, to mě baví, to je Iron Man, hele, jako vyšitej. A jelikož jste si možná všimli, nebo určitě jste si všimli, že můj kanál se z Kovy 88 přejmenoval na první ze dvou, to znamená teďkon se budu představovat jako Kovy alias první ze dvou, a chtěl bych, aby toto jméno, nový název, nový jméno, nebo respektive staronový jméno, dostálo jisté legendarity, tak je čas tohohle borce pojmenovat právě první ze dvou. Bude to náš Iron Man, náš silný human paladin, první ze dvou, který doufám tuhle výzvu zvládne, nebo minimálně se aspoň dostane někam daleko. Takže první ze dvou, hotovej. Je to všechno. Skin color. Moment, ještě skin color bych možná trošku upravil, abychom dali nějakou rozumnou barvu, tohle možná bude cajk, takže první ze dvou, jsem ready, accept. No hele, takže půjdeme na to, já každopádně, cíl je jasný, udělat s tímhletím borcem 60. level. Ale buďme upřímní, na této dlouhé cestě se může stát cokoliv, takže samozřejmě otázkou je, jak daleko se dostanu, jak daleko se s tímto borcem spolu dostaneme, ale cíl je prostě udělat level 60, nezemřít a dodržovat tyto pravidla, které jsme si na začátku řekli. Kdo to nezná, doporučuji ještě jednou kouknout do popisku videa, tam máte přímo link na ten seznam pravidel, prostudujte to, co všechno můžu, co všechno nemůžu, a myslím, že nám, přátelé, nic nebrání teď kliknout na toto bájné tlačítko Enter World a dostat se do nového dobrodružství, přátelé. Iron Man Challenge začíná právě teď. Noble humans of Stormwind are a proud, tenacious race. Though the recent invasion of the demonic Burning Legion decimated their sister kingdom of Lordaeron, the defenders of Stormwind stand vigilant against any who would threaten the sanctity of their lands. Nestled in the foothills of Elwyn Forest, Stormwind City is one of the last bastions of human power in the world. Ruled by the Child King Anduin Rin, the people of Stormwind remain steadfast in their commitment to the Grand Alliance. Backed by their stalwart allies, the armies of Stormwind have been called away to fight the savage horde on distant battlefields. With the armies gone, the defense of Stormwind now falls to its proud citizens.
you must defend the kingdom against the foul mongrels that encroach upon it, and hunt down the subversive traitors who seek to destroy it from within. Now is the time for heroes. Now humanity's greatest chapter can be told. No, a je to tady. Hele, i když jsem srdcem horďák, jako řemen, prostě musím říct, že tady startovní lokace lidí je pro mě strašně sympatická. Elvin Forest, nádherná oblast. Moc rád jsem tady po letech znovu, takže říkám, i když jsem horďák, rád občas změním takhle prostředí, změním pohled na věc a zahraju si občas za Alianci a kor tady právě Elvin Forest, Westfall, Duskwood jsou moje oblíbený, moc oblíbený lokace, takže jsem tady velice, velice rád. Přátelé, k této výzvě bych ještě dokončil jednu věc, nebo doplnil jednu věc, to znamená nejenom tady ty pravidla, které jsme si přečetli na začátku, jsou platná, ale každý určitě ví, že každý správný Ironman nejenom, že dodržuje tady ty pravidla, které jsou nutnost, ale dodržuje ještě jednu věc a to je nepoužívat žádné addony. Takže nemáme nic. Nemáme questy, nemáme žádný damage metry, nemáme vůbec nic. Ta hra je úplně čistá, bez jakýhokoliv addonu. Takže všechny questy nás čekají pěkně, pěkně, hezky, bez jediné nápovědy. Dám si ještě jednu věc, když si dám tady interface options, dám si display, tak vidíte, mám tady instant quest text nezaškrtlej, to znamená další věc, kterou jsem si přece vzal do této výzvy, je mít questy bez instantního zobrazení, to znamená, když klikneme tady na první quest, vítám tě chlape, deputy Viléme, můj první zadavatelí úkolů této obrovské a těžké výzvy. Hello. Budem si muset počkat, jak to bylo pěkně na začátku, když jsme ještě neznali, jak to aktivovat instant quest text. Přečíst si, počkat si, až to pěkně doběhne. Takže vidíme první quest, jo, to zná každý vovkař. Speak with Marshall McBride. See you later. See you later. Jdeme se podívat na zoubek, tady jdou Dornshire Abbey. Vidíte, žádný Alliance territory, všechny teritoria jsou neutrální. What can I do for you? Čau Marshále, treat within, complete quest a Marshall McBride nám zadá první úkol v této nekonečné výzvě. Samozřejmě nejzásadnější quest World of Warcraft, Cobalt Camp Cleanup. Jdeme na to. Hele, já ještě musím říct jednu věc, já jsem nikdy v životě za svoji dlouholetou WoW kariéru nehrál na RP serveru, ani jsem nikdy v životě nehrál na PvE serveru, takže tohle je úplná moje premiéra. Nevím, jak to funguje na RPčkách, nevím, jak to funguje na PvEčkách, vždycky jsem hrál na PvP serveru, jo? Takže další novinka pro mě, tahle série bude opravdu nová ve všech ohledech, jo, protože pro mě je tady nový skoro všechno, pro vás doufám taky, protože myslím, že málo kdo z vás hrál tady tu Iron Man výzvu, to nechci brácho asi, ale to je jedno, on mi stejně tam hodil můj buff, je to paladin, takže já si můžu dát might taky, ale nechci žádný buffy od hráčů. Kdyby náhodou mi někdo hodil tady buff, jo, který bych nechtěl, hned to sundám, jo, protože žádný prayer fortitude od priestů a tak dále nejsou povolený. Takže když mi někdo hodí nějaký buff, který mi může podporovat, hned to sundávám ze sebe, takže to neberte jako porušení výzvy. Porušení výzvy by bylo, kdybych to tam nechal. Za to, že mi někdo hodí buff na můj postavu, nemůžu, to je čistokrevně jejich iniciativa. Chyba by byla, kdybych to tam celou dobu nechával, takže hned sundávám buffy, nesmím to mít, jo. Takže když si dám interface options, dám si ještě jednu věc a to je samozřejmě autoloot, to můžeme, takže to je základ. Autoloot, to se na mě nezlobte, to je nutnost. Jo, takže kdokoliv
z kámošů hráčů by mě chtěl tady podpořit nějakými buffy, tak bohužel to není možné, takže budu muset to okamžitě sundávat. Okamžitě dávat ze sebe pryč. Tak, máme tady štít první, hele, jenže to je bohužel... To je bohužel teda... Offhand, já mám tady two-handu, takže zatím ho nemůžu použít. Nevadí. Jako tady si samozřejmě, ještě tady samozřejmě ta výzva pravá ještě nepřijde. Tady jsme v Northshire Abbey, respektive Northshire Valley, jo, úvodní lokace lidí, kde nás, troufám si říct, žádná výzva ještě nepotká. Proto bych tady to celkem rychle proběhl, moc se nezdržoval, jelikož tady jsou všechny ty příšery žlutý, takže tady nás žádná výzva v rámci nějakého snažení se určitě nečeká. Takže to nějak zkusíme rychle překlenout. Samozřejmě pravá výzva nás bude čekat až v Elven Forestu, protože tam už budou mapky červený, budou tam 6. a 7. levely, takže na to bacha. Takže tady to bude takovej začáteční zahřívající. Bude takové začátečnické kolo. Tak, a já mám za úkol co? Proč zabíjím tady vlky, když mám tady zabíjet verminy do pytle práce? Jo, tohle je v klidu, tady jsou všichni žlutý. Já pokud si pamatuju správně, tak na starý vanile, když jsem to hrával úplně jako level 2, přátelé, level 2, už jenom 58 levelů nás dělí od levelu 60 na Iron Man Challenge. Jo, když jsem to hrával jako před 15 lety, tu vanilu, tak si myslím, že tady ty vermini a ty koboldi celkově byly červený. Nejsem si ale jistý. Hele, něco nám tady padlo. Jo, hnědej, respektive šedivý gear, mail, takže vristy šedivý si nasadit můžeme. Jak jsem říkal, budu občas takhle opakovat ty pravidla, kdyby náhodou někdo byl z toho zmatený. Můžeme používat všechen gear v rámci bílého a šedivýho, to znamená žádný zelenky a vejšť se nás netýkají, ale šedivý a zelený gear používat můžem, bez problému a úplně v pohodě, takže to by neměl být problém si vzít, takže mám tady první gear, krásný vristy, hele, šedivý, 25 armor, jdeme na to. Jinak, hele, mám jistý plán, samozřejmě možná si říkáte, že jsem blázen a že jsem se svým skillem, který ve WoWku není úplně nejlepší, samozřejmě nejsem žádnej mega profi hráč, který by nechyboval, jak víte, kdo mě sleduje trošku díl, tak víte, že chybuju celkem často, proto právě je celkem, nebo o to víc je zajímavý, že dělám tuhle výzvu. Takže mám ale jistý plán, jak to udělat. Hele, vidíme Raged Cloak, takže krásný šedivý back na záda můžeme nasadit, není problém. Takže o to si možná klepete na čelo. Kovy, zbláznil ses, umřeš na 15. levelu a končí série. Hele, já myslím, že doufám, že ne, protože mám jistý plán, jak toho docílit. Dostaneme se k tomu. Řeknu vám, jak si myslím, že bych to mohl zvládnout. Na co plán teda nemám, jsou high level lokace, to znamená na nějakých 50., 40. i 30. levelu. Nevím přesně, jak to budu dělat, to si musíme dozvědět za pochodu. Uvidíme, tady ta série se samozřejmě bude vyvíjet, já to beru tady ten díl jako takový první nástřel, takovou první zkušenost s touhle výzvou, takže my si všechno budeme upravovat, nebo respektive ne upravovat tolik, ale říkat si nějaký plán, co do budoucna postupně všechno během vývoje tady téhle výzvy a tady téhle postavy, jo, takže mám jistý plán, jak to udělám v rámci Elven Forestu, jak to udělám v rámci Westfallu, i Duskwoodu, Redridge Mountains, tam vím, jak to asi udělám, ale dál žádný plán nemám, takže to se musíme ještě trošku teda na to připravit společně,
Bude to dlouhá výzva, bude nás to, pokud teda neumřu nějak brzo, což doufám teda vřele, že ne, tak to bude výzva na hodně, hodně dlouhou dobu. Hey there. Jelikož abyste měli všichni důkaz o tom, že opravdu nekecám a že jsem neumřel někde mimo kameru. Tak, tady je co, bring 8 pieces of tough wolf meat, jasně, tady ten borec Egan Peltskinner mi nabídne, nebo má tady kontrakt pro mě na zabití vlků, takže teď konečně můžeme zabíjet vlky a získat z nich nějaký maso, takže jdeme na to. A právě, jelikož, jak bych se vrátil zpátky k tomu tématu, tak když tuhle Iron Man Challenge děláš na oficiálním serveru, respektive tohle je taky oficiální server, ale na retailu, na normálním aktuálním WoWku, ne na klasiku, tak máš celkem primitivní důkaz o tom, jestli ten člověk nelže a neumřel, jelikož máš tam armory, to znamená, každý hráč se může podívat na tu postavu na armory a tím pádem vidí, jestli ta postava má stále 0 smrtí a tak dále a tak dále. Bohužel tady na klasiku armory nemáme, takže musíme si věřit. Za prvý si musíme věřit. Kdo mě zná, tak ví, že já nelžu, že nepodvádím, nejsem žádný podvodník nebo lhář, takže opravdu věřte mi, přátelé, tu výzvu beru jako osobní výzvu hlavně. Je to o tom opravdu to splnit, ne tady nějak podvádět. Já bych z toho ani osobně nic neměl, kdybych se snažil nějak podvádět, kdybych třeba mimo kameru hrál a tam třeba umřel a neřekl vám o tom, to prostě je mimo moje chápání a mimo moje přesvědčení, takže to nehrozí, ale pozor, jelikož právě tady nemáme tu armory a nemůžem nějak důkazně prokázat, že teda Iron Man Challenge probíhá bez žádného problému, tak jsem se rozhodl, že tady ta série bude kompletně na videu. Přátelé, bude to neskutečný mazec, protože v posledních částech hry od 30 třeba vejš, nebo od 40 vejš, ty levely už jdou fakt pomalu, takže jako bude to opravdu asi dost dlouhá série, dost drsná pro mě, protože hrát kompletně 1.60 na videu bude teda masakr, jo. Bude teda masakr, ale musíme to dát, já jsem si tohle to přece vzal, chci to moc to chci udělat, moc to chci splnit, takže prostě tak to bude, jo. Bude to v rámci let's playe i streamů, jo, bude to tak půl na půl počítám, půlka bude let's playů, půlka bude streamů, takže tak nějak to naplánujem, ale každopádně všechno, co já tady v tom Iron Man Challenge udělám, bude zaznamenáno na videu, takže budete mít 100% důkaz o tom, že jsem nikde neumřel a nehrál jsem mimo kameru. Takže doufám, dobrá zpráva pro všechny fanoušky WoWka, tahle série bude hodně dlouhá, pokud teda budu živej a zdravej tady v rámci Iron Mana. Tak, hele, já už mám plný bágly, takže prodáme věci, ledr nepotřebuju, tady ty zuby, štíty asi taky dám dopryč, myslím, že tady nic z toho zatím potřebovat nebudeme. Pití a jídlo taky nepotřebuju, uvolním si spíš místo do báglu, abych nafarmil nějaký peníze, takže nebudem teď, mám heal za paladina, takže nepotřebuji žádný žrádlo, budu se healovat a hlavně počítám do toho 10. levelu zhruba, nebude žádný problém, tady opravdu bude taková těžká rozehřívačka, takže opravdu nás nečeká, doufám, hlavně bych to nepodcenil, žádný problém tady do toho cca, dejme tomu asi 10. ne, ale 8. levelu. Přátelé, level 3, to znamená 57 levelů nás dělí od konce této výzvy, která, jak jsem říkal, bude kompletně zaznamenána na videu, ať už na let's play nebo na streamu, takže všechno uvidíte, každý můj krok tady Ironmana uvidíte. Tak, complete, jdeme na to. A mám tady lepší vristy, vidíme, mě padly z toho Vermina šedivý vristy,
Máme tady bílý, ledr, ale no, tak počkej, nejsou lepší, člověče. Jsou sice bílý, ale mají 15 armor, takže to nechám. To nechám bejt. Skočíme za maršálem, odevzdat mu ten quest ohledně verminů. Need help? Tak, tady máš, chlape, hlavy všech těch verminů. Tak, další quest máme tady. Consecrated letter. Read the consecrated letter and speak to brother Samuel in Northshire Abbey. Já bych tady ještě na chvilku zapnul takhle moje jméno. K první ze dvou budoucí železný muž. Takže máme tady si přečíst teda ten consecrated letter a pak se zastat za naším trenérem, kdo to zná, tak to je samozřejmě pozvánka za vaším paladinským trenérem a další quest nám tady Marshall McBride dává zabít 10 kobold workerů. Takže vermeně to mají za sebou, aktuálně se dostaneme za workerama a tady máme kámoše, našeho učitele, brother Samuel. Greetings, man. Tady máš ten dopis. A tímto jsme se seznámili s paladin trainerem, takže co mi tady nabízíš, chlape? Já si dám filtr, dám si pryč ty, co nemůžu, dám si jenom ty zelený, co můžu. Devotion aura, skvělá věc, naučíme se to hned. To potřebuju každopádně jako sůl. Devotion aura, increases armor by 55, to se nám velmi, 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 velmi hodí. Jinak ještě musím dodat jednu věc, já jsem za paladina téměř nikdy nehrál. Jestli ano, matně si vzpomínám kdy, ale jestli jsem za něj někdy hrál, tak třeba do 20. levelu, díl jsem to už nedotáhl nikdy, takže paladin pro mě je nová postava, neznám, jak to s paladinem funguje od třeba 20. levelu vejš, vůbec nevím, takže to bude pro mě další novinka. Těším se na něj, paladina mám celkem rád, nevím, proč jsem za nikdy nehrál. On má teda blý mechaniky, jo, on má, hele, počkej, bring 12 red burlap, jasně, tady máme zabít samozřejmě už ty šmejdy defiase tamhle vzadu a získat od nich ty jejich šátky. Jo, paladina jsem teda nehrál, nevím proč, mě třeba paladin byl sympatický v Diablu, když jsem hrál Diablo tenkrát, tak jsem hrál za paladina, mám rád jako ten systém, mám rád ten charakter. Ale na klasiku ani na vanille jsem nikdy za paláta nehrál, jelikož on má takovej dost blbej kombat, jo. Kdo to zná, tak styl boje paladina není úplně ideální. Blizzard to myslím, že od BCčka už, od Burning Crusade datadisku trošku upravil, takže myslím si, že do budoucna už ten palát je lepší, ale na vanille ten souboj není nic zábavného. To je věc, která mě trošku děsí, ale musíme to prostě nějak zvládnout. Jo, vy vlastně, ten princip je o tom, že si nahazujete blessingy, nebo respektive tady ty síly. První síl, který máme, je tady Seal of Rightnosis, který vám tady hodí ten buff, díky čemu už máte větší holy damage, vidíte, melee attacks cost an additional 1-5 holy damage, to znamená, že když nahodíš ten seal, tak prostě mlátíš melee útokem a do toho máš od 1 do 5 bonus k holy damage, takže vlastně ten paladinský princip souboje je takovej, že nahazuješ si tady ty různý síly, který máš, blessingy a mlátíš na mílíčko, jo, to je vlastně všechno. Takže to nemá úplně zas tak zábavný styl boje, ale uvidíme, jak to bude. Zase je obrovská výhoda, že máte vlastního koně, to znamená, že na 40 si nemusím šetřit tolik goldů na mounta, jenom se ho naučím v rámci paladin trainera, takže to je další dost zásadní výhoda paladina. Další dost velká výhoda paladina je to, že máš potom bublinu, kdyby nedej bože byl nějaký problém a dostal bych se do nějakého velkého ohrožení, tak použiju bublinu a mám šanci se z toho dostat. Jelikož nemůžu používat žádný poušny, žádný vychytávky, takže bublina je pro mě dost zásadní bonus, která mi doufám pomůže v této
železné výzvě. A všichni znáte typický triček, který používali paladini, používají to možná do dneška, a to je kombinace bubliny a hardstoneu. Jo, jelikož bublina vydrží 10 sekund a hardstone se kástí taky 10 sekund, tak paladin používá takový speciální kombo. To znamená, že si nahodí bublinu a hned vykástí hardstone. Jo, jelikož já jsem Iron Man, tak asi nemůžu používat žádný makra, možná jo, zkusím to ještě zjistit, nejsem si úplně jistý, jak to funguje, ale dobrý je si udělat makro na bublinu a hardstone. To znamená, že když budeš v nějakým velkým průseru, zmáčkneš to a okamžitě instantně se dostaneš pryč z toho nebezpečí. Já to zkusím nějak vymyslet, nechci ty makra používat, jelikož jsem Iron Man, takže nepoužívám makra, že jo? Ale myslím, že když tam nějak šikovně ty věci vedle sebe, dám si hardstone a bublinu nějak vedle sebe tady na můj action bar, tak si myslím, že by to šlo i bez makra, jo, že bych jenom prostě, bude nějaký nedej bože průser, boom bublina, boom hardstone a jsem někde teleportovaný do bezpečí. To je výhoda, která mě celkem zachraňuje a doufám si, že mi to dost pomůže v téhle výzvě. Uvidíme, jak to půjde, jo, ale říkám, všechno se naučíme do budoucna, postupně, jak ta výzva bude plynout dál, jak budeme pokračovat dál, tak určitě se ke všemu postupně dostaneme. Takže vyčkejte času, uvidíme, jo. Takže, já dám tady mapu, samozřejmě zbytečně, nemám tady questy, nemám tady žádný addony. Železný muž nepoužívá žádné addony, ale tím pádem tady to je ještě hodně v pohodě, tady je taková začáteční rozehřívačka, takže my máme všechny workry zabitý. Dostaneme se zpátky tady k Marshallovi McBriderovi. Marshall McBride, čau chlape, mám to pro tebe, pane veliteli. Tak, koboldi jsou vyřízený a třetí část tady toho chain questu se jmenuje Skirmish at Echorich. To znamená, že quest objektiv je jednoznačný, zabít 12 koboldích laborerů a vrátit se zpátky tady za Marshallem. Jsou za to pěkný věci, můžeme se to podívat, hezký boty, hele, mailový, takže to je jasný cíl, bílý boty, mailový, můžeme si nasadit, takže to je pro Ironmana úplně super odměna. A já se obávám, přátelé, že ty koboldí laboreři už budou červený, takže už bude trošku čas se malinko soustředit. Vím, jsem si na 100% jistý, že tady už jsou ty Brotherhood of Thieves, ty Defiasové, ty zlodějové, tady s těma červenýma šátkama, který jsou tamhle někde vzadu. Ty už jsou každopádně červený na 100%, tam už bude opravdu používat potřeba, používat trošku mozek a taktiku. A jsem zvědavej, jak to funguje tady v tom dole, a je to máme dobrou zprávu, tady jsou ještě workeři, ale vidíte, laboreři jsou ještě žlutý, tak tady je kolega Paladin, ahoj kámo, takže dobrá zpráva, zatím jsme ještě v klidu, laboreři jsou ještě bezpečně žlutí, takže by neměl být problém. Hlavně nesmím jít do grupy. Kdybych náhodou, přátelé, třeba někdy v průběhu tady toho, té výzvy, nedej bože, kliknul na accept, na grupu nebo něco, tak okamžitě tu grupu ruším, jo? Neberte to prosím jako porušení výzvy, kdybych se omylem dostal do nějaký grupy, třeba nějakým misklikem na accept nebo tak. Jo, to není prosím vás porušení výzvy. Porušení by bylo, kdybych to nějak záměrně využíval. Když tam budu 2 vteřinky v té grupě omylem lívnu, tak se doufám nic neděje. To samý, když mi nějaký priest nebo druid hodí buff. Takže buff, dostanu tady packu nebo fortitude od priesta, hned to dám pryč a snad v pohodě. Dámy a pánové, úspěšně jsme dokončili level 4. Takže už se blížíme do finále za chvíli, asi tak za 400 hodin, ale dobrý.
Další věc, která je pro mě podstatná v téhle výzvě, co jsem si říkal, nesmím nikam zalejzat hluboko do dolů. To je jedno ze základních pravidel, který musím dodržovat. V tomto aktuálním dole to bude ještě asi jedno, jelikož tady jsou všechny potvory žlutý, takže neútočej, nejsou agresivní, tak si myslím, že tady si to ještě můžeme dovolit vlíst někam do dolů. Ale každopádně v dalších částech hry, kde už budou ty potvory nebezpečnější, neexistuje kovy, neexistuje vlíst někam do útrop dolů, jelikož to je jasná smrt, jasná past. To je opravdu pravidlo, nebo jedno z těch několika pravidel, který jsem si nastavil, co nesmím dělat, jo? Takže tady to ještě nebude problém. Tady to ještě můžeme klidně takhle využít, ale jinak neexistuje líst nikam do dungeonů, do dolů. Do instancí, jako takových dungeonových instancí, to je jasný, to je v oficiálních pravidlech, to nesmíme tak jako tak, ale do takovýchto world dungeonů taky neexistuje vlíst, jako můžeš, není to problém. Můžeš tam vlíst, ale je to nebezpečný jako prase, tam nabereš 3-4 mobky, mrtvej a výzva končí, takže radši budu postupovat fakt velmi, velmi opatrně a nebudu dělat žádný rizika, abych náhodou jako nějak takhle blbě neumřel. Tak, čestu si vybereme, to můžeme, to není nic proti pravidlům. To není nic, co bychom nemohli, ale každopádně až dokončíme tady tento quest na poslední koboldy, tak nás čeká už první quest, kde už budou agresivní červený mobky, takže tam to bude asi už dost nebezpečný, protože samozřejmě můžeš chcípnout i tady na tom pátém levelu nebo čtvrtým, není problém, jo? Záleží na tom, jak blbej seš. A já jsem občas hodně blbej, já dokážu ty faily plnit velmi, velmi úspěšně. Mám tady šálek dobré brazilské kávy, takže pokud něco pijete nebo jíte, dobrou chuť, přátelé, přeju vám. Tak, vidíme tady, koboldi jsou mrtví, my jsme na konci jeskyně. A jak jsem říkal, já si myslím, zkusím ještě napsat do komentářů, jak to vidíte vy, ale když jsem já hrál Vanillu před těma 15 lety, tak si myslím, že tady ty workři a ty laboreři už byli tenkrát červený. Možná se pletu, možná ne. Napište mi když tak, jak to vidíte vy ve vašich vzpomínkách. Já si nejsem jistý, ale mám takový dojem, že už tady v tom, minimálně tady v tom dungeonu, tady v tom dole, ty laboreři červení byli, ale nedám za to ruku do ohně. Každopádně tohle je teda asi poslední, nebo nejspíš poslední část, kde máme žlutý nepřátelé, žlutý mobky. Takže já bych tento důl se vší počestností opustil. Zkusím ještě využít tady situace, trošku to prozkoumat, tady nějaký ty křídla boční. Vidíme, nikdo tady není agresivní, takže všechno v pohodě. Já bych zkusil teda jít už pryč. Truhlu jsme si vzali, takže máme z truhly nějaké věci. Získali jsme tady samozřejmě nějakou vodu, to si možná už nechám. Vodu můžeme používat, jídlo a pití používat můžeme, ale ne jídlo a pití, které nám dá nějaký buffy. To znamená doplňovat si manu a životy jídlem a pitím můžem, ale nesmí nám to dát žádnej buff, to se nesmí stát. Pokud to náhodou třeba omylem stane, tak ten buff rychle sundávám okamžitě, než někam půjdu do boje, jo? Kdybych náhodou nějaký ty buffy si na sebe omylem dal, tak hned to sundávám. Buffy a různý věci můžu používat jenom svoje, jiný nemůžu, bohužel. A to mě připomíná, že bych se podíval tady na generál, a podíval se na raciálku lidí. Máme tady... Máme tady raciálku Perception, kterou používat můžem,
A Perception mi teda v rámci lidský schopnosti začátečnický nabízí teda Stealth Increase, Stealth Detection Dramatically Increased. Já jsem si myslel, že lidi mají to Everyman for Himself, nebo Will of Forsaken, nebo jak to je, že máš vlastně jako osobní fear, ale koukám, to asi přidali až potom. My tady máme v rámci Paladina teda raciálku, která nám detekuje všechny stealth potvory a hráče v okolí. To se nám bude hodit teda v rámci potvor, hráči, RP server, žádný PvP, takže to nám je asi na prd. Do Battlegroundu nemůžem, takže to nám je na prd. Takže až budou nějaký stealth panteři v rámci Strangleton Vale a podobných lokací, tak si myslím, že tohle možná využijem. Jinak tady máme specializaci na mejsky, takže jakýkoliv palice, two hand nám dávají plus 5 do skillu. Takže pokud možno za paladina humana používat mejsky. Máme tady dodge, to je klasika, raciál, diplomaci, hele. Další raciálka je diplomacie, reputace u všech frakcí se automaticky zvyšuje o 10%, to je celkem fajn, blok a útok a sword specialization, takže nejenom mejsky, ale můžeme používat i two hand swordy a máme teda bonus k těmto dvou zbraním, two hand sword, two hand mace, to je fajn. Tak, holy, jasně, protection, jasně, máme. Jinak, opravíme se. Tak, prodáme tady, moment, možná bych si tu rukavice mohl nechat, ano, takže to bych nemusel prodávat. Máme tady Raged Leather Gloves, to můžeme použít, tyhle prodáme, wristy prodáme, máme tady lepší mailovky, kalhoty, tady jsou taky lepší, hele, šedivý, krásný, 17 armor, ty základní prodáme. Jabko si nechám, pití si nechám, ale hej, víš co, počkej, jabko si prodám, mám heal, nepotřebuju jabko na manu, teda na health, takže nechám si pouze tady refreshing spring water na manu, životy si když tak doplním healem, dám si o dva armory lepší cloak, chestu nemám žádnou, dám si aspoň tady tuhle. A waste mailovej nám žádnej, dám si tenhle waste pásek mailovej, super. Nějaký gear máme do začátku. Jo, u toho taky začínáme, u toho taky končíme, protože víme všichni, dle výzvy nemůžeme používat nic jiného než šedivej nebo bílej gear, takže u tohohle také končíme a tady od Marshala si finálně vezmeme tady ty krásný outfitter boots. Complete quest. Takže máme krásné bodky, mailový, hele, na nás, super. Vyměníme za ty obyčejný začátečnický. Tak, šup, krásné boty, hele. A Marshall McBride tam dává poslední úkol. Poslední úkol, který samozřejmě nás odkazuje na Goldshire, znamená hlavní město Elvin Forestu, kam se dostaneme za chvíli do další lokace. A za to dostaneme krásný Pikeman Shield, takže super. Take Marshall McBride's documents to Marshall Dungan in Goldshire. Hlavní vesnice, další lokace, Elvin Forest, na kterou se podíváme v zápětí, ale myslím si, že až v dalším díle. Protože v tomto díle se podíváme ještě sem dozadu za tuto krásnou katedrálu Northshire. A pozor, tady už bych malinko zpozornil, jelikož dobrý vlci, ty jsme všechny zabili, máme je teda hotový, ale malinko bych tady zpozornil a podíval bych se počkat. Já mám takovej dojem, že tady vzadu za katedrálou se ještě nachází quest, nejsem si ale jistý. Mám takový dojem, že tady jsem nebyl teda hrozně dlouhý roky, ale mám takový dojem, že tady ta slečna Good day to you, Millie Osworth nám taky nabídla nějaký quest, myslím, v minulosti.
Možná až později, uvidíme. Každopádně nás teď naše kroky zavedou sem přes tento nádherný most na druhý břeh Northshire Valley, přímo sem na toto pole, na toto pole obsazené Defias zloději. A tady, přátelé, přechází, respektive tady před tímto mostem končí veškerá legrace, protože tady opravdu už budou jenom od této chvíle červený mobky, jo? Červení přátelé, agresivní, to znamená, že já bych opravdu už tady neblbnul. Tady od této chvíle se už může stát, že nás něco velmi rychle zabije. Takže úvodní teda seznámení s hrou máme za sebou. Úvodní seznámení s hrou máme za sebou. A teď končí veškerá legrace. Teď bude muset od teďka už jenom postupně krájet ty moby. Nepřátelé, pěkně separátně od sebe, aby se náhodou nedejbože nestalo, aby jsme nabrali třeba dva nebo tři, to by bylo neštěstí a smrt by byla na světě okamžitě. Další věc, kterou musím dodržovat, je nejenom to nikam nechodit do hlubokých dolů a do podobných dungeonů. Musím se držet cest, základní pravidlo, držet se prostě cesty, nikam nezacházet mimo vyznačenou cestu. Tady jsou dva, bacha na to. A řekl jsem si ještě sám sobě, že bude docela dobrý nápad vyhejbat se murlokům. Opravdu murloci jsou hrozný svině, jelikož oni samozřejmě, když umírají, tak utíkají k sobě, přivolávají si kamarády. Kdo hraje WoWko, což asi je většina z vás, tak víte moc dobře, že murloci jsou nejhorší asi nepřátelé v rámci nějakých začátečnických mobů. Protože murlok je fakt potvora a tam u nich dokážeš chcípnout jako ani nevíš jak, takže jsem si tak říkal, že bych se mohl na murloky čistokrevně vyprdnout a murlokům se asi budu dost takticky vyhejbat, protože těch se opravdu bojím a... Tak, opatrně. Jo, pomalu, když si takhle budu ty mobky... Tady jsou dva už. Tady jsou dva. Teď se mi tam spavnula jedna. Vidíš to, jak to může být hned, kamaráde? Hned můžeš být smrt na světě. Jo? Myslím si, že bych asi tady dvě nebo tři mobky zvládnul. Mám heal, jsem paladin. Takže myslím, že bych to asi zvládnul, ale pořád bude příjemnější a lepší po jednom v klidu takhle ty mobky brát a krájet si je postupně, nic neriskovat. Máme pouze jeden pokus. Jeden život, takže jedna chyba a série končí. Jo? Když tak uvidíme ještě, jak to bude do budoucna, kdybych náhodou, nedej bože, skončil nějak brzo, tak třeba nějak to ještě upravíme, třeba rozdělíme novou postavu, nebo dáme si, no, nebo jak, nějak to uděláme, ale každopádně tady ta postava končí v případě, jakmile umřu. Takže nesmím prostě chcípnout, to je zásadní věc. Jo? Jakmile umřu, mažu postavu a končím. Jo? Kdyby vás to bavilo, můžeme třeba rozjet další postavu, další charakter, ale tahle postava má prostě jeden život a jednou to nezvládneš, jako v reálném světě, jako v reálném životě, jednou to nezvládneš a končíš. Je blbý teda, že paladin na rozdíl od Variora nemá žádnou ranged zbraň, já si obávám, bohužel, že asi nemůžeš používat žádný luk, nemůžeš. Takže jsem teda moc zvědavý, jak si budu pulovat mobky k sobě. Kdybych hrál za Variora, tak mám výhodu v tom, že si můžu aspoň pomocí luku nebo zbraně nebo kuše, tak si můžu pulovat mobky k sobě z těch davů, jo, tady bohužel u paláta nevím, jaký má spely, jestli budu moct něčím je aspoň na pár jardů vypulovat od sebe.
Uvidíme, jak to bude do budoucna ještě, co mi nabídne hra, jaký ability se budu moct naučit. Doufám, že nějakým způsobem budu moct ty mobky pulovat k sobě. Jinak to bude teda dost těžký voříšek bez toho, jo. V tom má Warrior dost zásadní výhodu, že umí kuše, umí gany, umí luky, takže můžeš krásně dostat k sobě, kam potřebuješ. Myslím, že pak máš nějaký ten seal, který má nějaký dosah několika yardů, takže myslím, že nebo nějaký ten judgment, myslím, že potom dostaneš a ten judgment, myslím, že ti dovolí půlnout mobku na delší vzdálenost, ne úplně na mílíčko. Takže doufám, že tím judgmentem bychom se třeba dostali. V rámci nějakého pulování trošku líp, uvidíme. No, tady už to jako začíná, jak jsem říkal, žádná sranda. Já se nebudu pouštět do větších akcí, nepůjdu někam tamhle daleko. Dobrý je opravdu se vždycky vrátit. Jo, držet se prostě u cesty nebo takhle u řeky, u nějakého bezpečného místa, kde prostě nehrozí žádnej spawn dozad nebo tak něco. Tady jsou ještě žlutý vlci, takže jsem v pohodě. Jo, tady můžu být klidně čistý v zádech. A vidíte, už se mi tady naspavnovali znova, takže já nebudu pokračovat nikam dál do hlouby tohohle tábora, ale budu tady si je pěkně tahat takhle pěkně k sobě do bezpečí, zabíjet je po jednom. Opravdu radši dávat pozor dvojitej, než nějak blbě umřít, že jo? To prostě nechceme. Tak pojď. Bohužel nemají moc velký range, nebo tamhle je další mobka, hele, už tam jsou dva. Tamhle je patrola. Já se možná bojím až moc, tady by mi nic neudělali. Jako dva by mě asi nezabili, ale přece jenom máš pouze jeden pokus, jeden život, takže víš, jak to myslím. Není radno nic podceňovat. Velkou výhodou je, že jsem pláťák, že budu mít teda na sobě plate mail itemy, respektive plate až od 40. Do 40 to bude mail, ale pořád to je výhoda, protože samozřejmě kloťák nebo ledrák by dostával větší čoudy. Já jako mailák a potenciální pláťák budu mít v tomhle celkem výhodu, že ten damage by neměl být do mě tak silný. Jo, do toho mám ten heal, bublinu, takže by to bylo nějak zvladatelný, ale zase nemám možnost žádným lukem pulnout mobky pěkně k sobě, to je v téhle výzvě obrovská výhoda, jo, proto máš třeba hodně hráčů to hraje za Huntera, jelikož Hunter, že jo, napuluješ si prostě krásně mobky, oni běží k tobě, nemusíš nikam zalejzat úplně, což právě tady upala, to je dost zásadní nevýhoda. Ale uvidíme. Tak tím pádem jsme tady teda krásně splnili úkol v rámci 12 Red Burlap bandana, 12 šátků tady těch defiaských zlodějů. A já to odevzdám a mám takový dojem, že finální úkol v tomto chain questu bude zabít jejich velitele, jejich šéfa. Tak, nabízí mi to co? Brotherhood of Thieves. Nabízí mi to nějaký tady samozřejmě zbraně, který nemůžu použít. A nabízí mi to Militia Warhammer Two Hand Mace. To potřebuješ. Mohl bych si vzít One Hand Mace a do toho štít, ale zatím ne. Budu upřednostňovat větší damage s Two Handkou. Takže Complete Quest. Level 5. Yes. A vidíte, available quest, Millie Osworth. Kdo byl pozorný, tak ví, že tady slečna Millie Osworth se nachází právě tam za barákem, za katedrálou. A tady pán deputy Willem nám říká, ať právě navštívíme tuto slečnu a promluvíme s ní, takže moje paměť mě nešálila.
I když jsem nebyl tady v Northchild Valley několik let, pamatuju si, že tam s tou slečnou vzadu jsme měli nějaký pletky a nějaký quest tam určitě byl. Tak a vidíme quest objective kill Garrick Petfoot and bring his head to Deputy Willem at Northshire Abbey. Have a good one. Nemáme questy, takže vůbec nevíme, kde je, nic nám to neukazuje. Jo, musíme to prostě přečíst, kde se může nacházet. Jo. Ale jelikož já vím, kde se nachází, tak to zkusíme. Zkusíme ho tady zabít, jo. Já se k němu zkusím dostat nějak zezadu. Hele, tady si dáme tu mejsku novou. Jo, vidíte, stará měla 3 až 5 damage. Tady ta nová má 6 až 9. Ale ne, to nechci prodávat, jo. Tak. Nová mejska. Nové příležitosti, nové možnosti. Tak, boty starý, starou mejsku prodáme. Tak, tady každopádně ten quest item pro stečnu Osworthovou. Trošku jsme si obměnili gír, máme všechno samozřejmě bílý na sobě. Nebo šedivý. Tak, skočíme tady za slečnou Millie Osworth, nevím, co nám nabídne za quest. Tak uvidíme, s čím na nás přijde. Tak, jsme tady, ano. Hey there, complete quest. Tak, Millie's Harvest, jo, ona vlastně chce, abych jí tam sebral, no to je těžký taky, taky blbý, jo. Ona chce, abych jí tam z těch políček nazbíral ty, to víno. Bring 8 crates of Millie Harvest to Millie Osworth in Northshire Abbey. Tohle už jsou questy, které budou v této výzvě dost těžký, protože my se musíme někomu vrátit tady zpátky přes most do naší oblíbený v úzovkách lokace. Támhle vzadu u toho stanu by měl být ten šmejt, jo. Jdeme se na něj podívat. A tamhle na tom poli právě roste víno, které potřebuje slečna Osworthová sklidit. A já bych mile rád tuhle výzvu dokončil. A tyhle questy splnil. Otázkou zůstává, jak moc bude ten hlavní šmejd, velitel tady těch defiaských šmejdů, obklíčen svými kumpány. Já doufám, že moc ne. Kdyby tam byly dva třeba šmejdi, tak si troufám říct, že bych to zkusil zabít. Tohle preventivně, vidíte, nejsou moc agresivní, to je celkem dobrý. Ale to je tady, jo, to je tady v tom v první lokaci. Potom už to nebude taková sranda. Hele, krásná chain vesta, to se nám hodí, padla nám pěkně náhodou. Pěkná mailová vesta, skvělá práce. Super, to se hodí jako sůl. No a tady ten stan a vidíme u toho stanu. Jo, tady se právě už bojím, tady to není prdel, tady mě dokážou jako zabít všichni, no tady jsou tři, hele, tady jsou tři. To se obávám, že to asi neprojde. Jo, to jako myslím, že bych to bych asi nezvládl. Já se mohl každopádně naučit nějaký nový spely, ability. To jsem neudělal. Protože myslím, že od toho 5. levelu nebo 4. levelu mám už stun za paladina. Defias tak, tady jich je hrozně moc, to nebudu riskovat. Jo, napluju jednoho, půjdu všichni a zabijou mě. A v tom stanu je myslím, že ten šmejt. Tohle asi, přátelé, takovýhle questy asi zkoušet nebudu, jo, to mi přijde jako dost blbej nápad. Jo, to bych asi radši neriskoval. Radši ty expy nagrindím normálně na mobech, než abych riskoval nějakou potenciální smrt takhle brzo, jo, a nebo i do budoucna nikdy, jo.
To se mi nelíbí vůbec. Do toho asi nepůjdu. Je moment. Tak hele, tamhle to není. Tady jsou teda jenom stany s těma defiasama, ale ten Garrick Petfood, ten parchant je tady. Level 5, jo. A má tam jednoho šmejda level 4. U sebe. Hele. Dáme to. Víš, co já udělám? Já půjdu dál. Já půjdu takhle dál. Zajdu si ještě do Northshire Abbey za trenérem. Naučit se stun. Protože mám takovej dojem, že už ho můžu používat. Takže já tady pro slečnu Osvortovou naberu hele, další česta, ta je stejná, naberu ty, to víno, to je taky blbost chodit tady do toho, tyjo, to je těžký jako prase, jo, já nemám ty spely, nemůžu ničím teď jako counter atakovat, tak já nevím, jak to udělám, jo. Takovýhle questy možná budu muset vynechávat, protože se obávám, že někam takhle líst do polí, kde jich je už hodně, je dost nebezpečný a dost blbej nápad. Možná, že bych takticky jenom dělal jednu věc. Tady rozhodně nepůjdu, tady jich je jako psů, to bych mě tady zabili, hele, úplně instantně. Takže já zkusím ještě dělat takovou menší taktiku. Já se podívám, jak moc rychleji spavn mají ty vína tady. A že bych třeba kempil 1-2 a počkal, než se prostě naspavnuje jich tam 12, no. To by nebylo asi špatný. Zkusíme to obejít ze všech stran. Kde bude nejlepší přístup. Kde bude nejlepší přístup k těm vínům. A nebo jednoduše prostě pomalinku to dělat, nikam nespěchat a ve finále to i nagrindíš, že jo, na těch potvorách, jo. Tak tady zabijem tuhle patrolu. Ono potom v dalších částech hry to bude už možná lepší v tom smyslu, že budeš mít víc abilit, budeš mít třeba mounta na 40, budeš mít víc možností, jak se někam dostat. Tady to bude sice jako do toho 20. levelu lehký v rámci té výzvy, že nebudeš mít tolik těžkých potvor, ale zase nemáš čím tolik útočit, jo? Nemáš prostě ability, jo. Tak, tady mám krásně z té defiasky padly mailový kalhoty šedivý, parádní, takže tady ještě pro jistotku zabijeme tohohle hlídačku u mostu. Hele, to bude asi blbost, já bych to asi neskoušel úplně, no. Ono to je hrozně lákavý, tady je to zakázaný ovoce, ale to mně přijde jako sebevražda, jo. Dobrá, tady já se vrátím teďkon do Northshire Abbey. Naučím se možná od našeho trenéra nějaký novej spell. Doufám, že už tam bude ten stun. To by se nám dost zásadně hodilo pro případný útěky nebo případný stunutí jedné mobky. Druhou zabiješ, jednu stunneš, druhou zabiješ, pak zabiješ tu předtím, jo, to je mohlo být v pohodě. Takže zkusíme se dostat za trenérem. Jo, tady už končí veškerá sranda, jako jo, pomalu. King's honor, friend. Tak, Blessing of the Mind a Judgment máme. Blessing of the Mind a Judgment. OK, takže stun bohužel ještě nemáme. Judgment je ten pool, jak jsem říkal. Blessing of the Might. Tak, to je můj buff, ten můžu používat v rámci Iron Man Challenge.
ten můžu používat, takže dám si Blessing. To mi dává Attack Power plus 20, mám Devotion Aura, Armor plus 55 a Judgment, jak jsem říkal, tak Judgment, vidíte, má 10 yardů range. 10 yardů range, jo. To znamená, že s tím Judgmentem bych teoreticky mohl pulovat potvory trošku z dálky. Schválně, jo. Dám si Seal. A takhle aspoň můžu minimálně na dálku trošku ty hajzlíky pulovat. Judgment funguje tak, že musíš si na sebe nahodit ten Seal. Nahodíš si tady ten konkrétně teda aktuálně Seal of Rightnosis. A po nahození toho sílu i funguje Judgment, takže Judgment nemůžeš používat bez toho sílu. Takže vždycky musím nahodit síl, Judgmentem takhle pulnu a to není špatný, to by možná šlo. To je docela dobrý, čověče. Aspoň něco. Aspoň něco. Jo, to je ten princip toho boje paladina, prostě nahodit si seal a judgment, jo, takhle. Aspoň teda těch 10 yardů a už jsou tady, nevadí, to zabiju. To je přesně ono, jo, na ty patroly dávat sakravenskýho majzla, to není prdel. Naštěstí ten palát je to celkem kosí, tak si myslím, že bychom i 3 zvládli v pohodě. 4 asi už ne, ale bohužel mám takový obavy, že se asi budeme muset rozloučit s tím sbíracím questem, protože to se, přátelé, omlouvám, ale to riskovat nebudu. Tam jich je hodně, může se nedej bože stát, že se mi tam spavnou ještě za zádama někde a naberu si na sebe 4 a jsem mrtvej. Opakuji znovu, mám jeden pokus na všechno, takže jednou umřu a Iron Man je u konce, takže už tady musím dávat velkýho majzla a neriskovat zbytečně. Radši nagrindím na mobech, než riskovat kvůli jednomu questu možnou smrt. Jo, tady jsou ty vína, Millis Harvest. Je jich tam strašně moc, to je prostě nesmysl. Jo, některé questy budu muset prostě přeskočit, jelikož jsou moc nebezpečný. Tak a já si myslím, že s novými abilitami budem moc zabít toho hlavního bose, tady těchto defiasů. Já si myslím, že to nebude problém, tady je, jsou tady dva, jo, level 4 Defias Tuk, tak a samozřejmě samotný Garrick Petfoot, hlavní šmejt v této oblasti, hlavní boss Northshire Abbey, velký boss level 5, bacha na něj. Tak, dobrý, to bychom měli a jdeme se na to teda vrhnout. Já zvolím taktiku, že zkrátka dobře, nahodím se každopádně Blessing of Might, už mi dochází. Blessing of Might je pouze na vanilé na 5 minut, zatím teda, pak budeme si na 10 v dalších fázích, ale zatím ho máme na 5 minut, že musíme každých 5 minut refreshovat tento podstatný spell a jdeme na to, jo, já zkusím, jsou tady teda dva, jo, doufám. Zabijeme jeho nejdřív a jdeme na to. Tak jdem. Jsou dva, to půjde dát v pohodě. I can't cast that yet.
Dobrý, tohle to je v pohodě úplně, ale vidíte, třetina života už je v háji, jo? Takže kdyby tady byly tři, tak už mám dost zásadní problém. Tím pádem je to jasný. Garrick Petfoot to má za sebou, mám v kapse jeho hlavu. Tady ještě vybereme jeho truhlu. Tady ještě vybereme jeho truhlu, podívám se, co je tady v okolí, ještě nějaký defias nebo nic. Nic už tady není, dobře, takže jdeme zpátky. Opravdu teda, bohužel teda ten quest asi přeskočím, to je moc riskantní. Možná kdybych... Já nevím no. Jako možná by to šlo, já zkusím jednu věc udělat, jo, samozřejmě musím ještě nagrindit nějaký expy, takže tady ta série bude hodně samozřejmě o grindu, bude to hodně o tom jenom zabíjet ty mobky a sem tam nějaký quest. Tady si vyčistím vzduch v okolí, tady jsou dva, level 3 a level 4, to by mohlo jít celkem v pohodě. Tady je patrola, tu zkusím teda nabrát. Jelikož byl by asi dobrý nápad dostat se do Elven Forestu až třeba na 6. levelu minimálně. Tak dva zvládneme, by neměl být problém. Hlavně musím furt koukat kolem sebe na ty případné patroly. Nechci, abych tady někoho potkal. A už se nám tady spavnul, vidíte? Už se nám tady spavnul parchant, takže bacha. Tady by to možná šlo postupně, kdybych tady stál na místě, zabíjel ty defiasy. A opatrně vždycky lootil z téhle strany. 8 jenom, tak to uděláme. Hele, jenom 8 jich potřebuju. Naberu ještě tuhle. Tady fakt jako opravdu bacha, jo. To půjde, hele, to půjde, to uděláme ještě. To je škoda toho nevyužít. Tak, máme už 2 z 8, to znamená, jsme ve třetině, to by mohlo jít. Já myslím, že ten spawn nebude tak velký, nebo tak dlouhý. Takže tady mezi tím můžeme zabíjet šmejdy okolo. Jo, tím si samozřejmě na expíme pěkně aspoň a počkáme, až se nám to spavne znovu. Tam je další, hele, to půjde, pojď. Tudle. Tahám to zpátky. Pořád si udržovat čistý vzduch kolem, to je každopádně základ. Tak, sebereme třetí, hele, se nám tady objevil. A už po mně jde. Jo, kamaráde, jseš Iron Man, musíš mít koule. Tady běžej ty patroly prostě, jo, to je, opravdu budu mít smůlu, špatně se mi to sejde a můžu se rozloučit s touhle sérií, takže to bych nerad. Tyve, to bude mazec. Dobře, ale pokud budeš fakt opatrnej, nebudeš blbnout, riskovat zbytečně, tak by to mělo být v pohodě. Patrola. Za chvilku se nám tady objeví ty dva zase, takže rychle vyčistit okolí, co to půjde. A
Tak, krátkej meč mi spadnul, ukaž, co to je. Main hand, to nechci. Tak, pomalinku bych tady už počkal, už se nám tady spavnujou, hele, vidíme. Takže pojď, rychle to vyčistíme, dokud můžem. Ještě pět víneček a bude to doma. Tady je ten druhej, pojďme do něj rychle. Zbavit se ho, dokud to jde. Tak. Další patrola, hele, pojď. Tak, a já čekám, kdy se tady objeví ty vína. Zatím koukám ještě nic. Zatím můžeme teda zabíjet tady šmejdy okolo. Dobrý. Opatrnosti není nikdy dost, takže všeho se zbavit. Tak, tamhle bych okamžitě zabil dalšího. Tady jsou tři u sebe, jo. Tři a tady vůbec nemůžu jít. Nemůžu bohužel si dovolit pokračovat dál. Inventory is full, to vůbec nevadí. Co se dá dělat? Vidíme tamhle Garrick Pet Food už je zpátky na scéně. Tak a koukám, nějak se mi to nechce spavnovat, to není dobrý. Ale každou chvilkou by se to mělo objevit. Jo, tady je těch harvestů hromada, ale taky je tady hromada nepřátel, takže to si nemůžem dovolit tam jít, bohužel. To je příliš velký riziko. Better safe than sorry, přátelé. Better safe than sorry. Ah, ty bláho, to bude teda mazec, ale věřím si. Pokud budu opatrný, nebudu dělat nesmyslný rozhodnutí, tak by to mělo být OK. Tak, hlavně opatrně na ty murloky. Říkám si, že na murloky asi vyprdnu úplně. Jakmile dostanu nějaký quest s murlokama, tak prostě to odmítnu, protože To je moc nebezpečný. Blessing of the Might nemám, nahodím si rychle. Jo, to je další věc u toho paladina, co je taková nevýhoda, že musíš furt si prostě nahazovat ty blessingy, máš to na pár minut, takže musíš pořád udržovat fokus na tom, mít to pořád nahozený. Furt nahazuješ nějaký blessingy a nahazuješ nějaký síly. To je princip boje paladina na klasiku, neboli teda na vanile. A já jsem celkem teda zklamaný z toho, že tady teda zkusím vyhodit nějakou blbost, vyhodím třeba tady chleba, vezmu si kalhoty, ty prodám mezi tím, tak. Že teda se to nějak nechce spavnovat, tyjo. Nějak se mi to nechce spavnovat. Ale o tom to je, prostě nějak to zvládnou. Za mnou hele už je parchant, vidíš to? Tady je taky, hele, za stromem, tyhle, tady jich je, vidíš to. Oči musíš mít zkrátka a dobře všude tady, v této Iron Man výzvě. Tak, cloak bohužel už neseberu, plný inventář. No, jak vidíte, potvory se spavnujou teda celkem
čile a aktivně, ale že by se mi tady spavnuly ty harvesty, to se jaksi neděje. Mám 3 z 8. Sakra, to už přece bych mohl dokončit, ne? Tak, tam zabiju toho šmejda vzadu, kdyby náhodou třeba měl lutkání mi to na mě zaútočit dozad. Další tady patrola. Nevadí, aspoň nagrindíme nějaký expy. No, ten spawn čas je celkem rychlej, ale bohužel ne na ty quest itemy, ale jenom na ty defiase. Já nevím, jestli jako třeba nemám zkusit ještě někam jinam, jo? Že bych třeba, tady je něco, tamhle je jedna, to by možná šlo dát, hele, kdybych šel tudy, ty vole, já už riskuju. Nenech se zlákat, kovy, je to nebezpečný. Další spawn, víš, tak oni mají rychlej spawn time, to je ale docela dávám, jo, ve finále, že umírají celkem rychle, takže by to mohlo jít. Hele, tak to je blbý, no, jako fakt tady vidíte, že tady je jedna, hele, tady jich je celkem málo, to je možná, tady jsou tři, tyjo, to je nebezpečný, jsem do toho středu vůbec nesmím jít. Zkusíme takhle, hele, že bych, ty vole. Že bych takhle nabral, už riskuju, už se mi to nelíbí. Už jsou všude kolem mě, začínám být docela obklíčený. Aspoň si natrénujeme ten princip boje. Takhle nějak by to mělo fungovat. Teďkon bude dobrý se vrátit. Zabít tady tohodle sympatiáka, dokud tady je sám. Tak, a teď bych tady sebral. Mělo by to být v pohodě. Tak, čtvrtý vínko. Zkusíme takhle ještě. A my se nám spal, hele, pátý, šestý, že ještě potom dvě najít a bude to dobrý. Tak, zabijem rychle tohodle. Zabijem rychle tohodle, kámoše. Inventory is full, nevadí, nechám ty věci na zemi, to mě zas tak nevytrhne. Seberu z nich jenom prachy. Tak pojďme, další, hele, super, tak to půjde. Tak, beru. Šestý harvest mám. Sedmý harvest je tady. Opět se vrátím. Vyčistím si vzduch tady vzadu. Inventory is full, sakra, to bude problém s těma báglama, nevadí. Nemusíme brát všechno. Goldy stejně moc nevyužiju tady na klasiku, tady na Ironman Challenge, protože nemůžu si skoro nic koupit. Žádný potky, žádný gear, nic takového, takže goldy úplně potřebovat nebudu. Mounta si vyvolám v rámci paladinského kouzla, takže na mounta šetřit taky nemusím. Tím pádem nemusím úplně po goldech primárně nějak moc jít. A vidíme teda, že level 6
super. Že se nám taktika celkem vyplatila, takže můžeme nádherně teda sebrat tady poslední část Mili Harvest. Tak, tyhle ty vrsty mám stejný, takže to nemusím sbírat. Tak, Mili's Harvest 8 z 8. To jsme splnili. Nebáli jsme se toho. Je potřeba mít ty koule, jo? Mít ty koule, nebát se prostě, ale... Nezapomínat na to, že máš prostě jednu možnost, jeden život. Takže já se vrátím už zpátky. Takticky půjdu tudy. Nechám tam ty zbylý mrtvoly, to mě nevadí. Takže já se dostanu normálně klasicky tudy, jak jsem přišel. Takhle to pěkně obejdeme bezpečnou teda tady stranou vzadu. Nemají moc velký range, jo, vidíš, tady jsem kousek od nich a nejdou po mně. Level 6, to je OK. Takže tady nějak prokličkovat. Pozor, pozor, nesmím ztratit pozornost, nezahálet. Ani na minutu. Ale vypadá to dobře, už jsme teda na konci. Tak tuhle preventivně zabijem. Tak, tuhle preventivně zabijem. Dostaneme se na druhý břeh. A yes! Tohle je splněno. Takže koukám, že lehké riziko se vyplatilo, protože všechny teda vínečka pro paní Osvortovou máme. Takže můžeme vesele odevzdat. Můžeme vesele odevzdat co jí patří slečně. What is it? What? More work? What? More work? No. What is it? Work, work. Tak, peon jsem, nebo peon, pezant. Hlášky. Staré známé. Z Warcraftu trojky, i dvojky vlastně. You need something? Možná i jedničky, nevím. Tak, complete quest. Mili, slečno, tady máš ten svůj, tu svoji sklizeň. Tak a co pak má pro mě slečna Osvortová dál? Bring the grape manifest to brother Niels in Northshire Abbey. Safe travels. Safe travels, ok, slečno, super. Takže další pokračování questu bude celkem primitivní. Odevzdat tu sklizeň nějakému tady kámošovi v Northshire Abbey, takže jdeme na to. Já tady ještě u obchodníků opravím se a prodám tady zbylý věci, které nepotřebuju. Tak, prodal jsem všechno, co jsem chtěl. Nic ne, omylem jídlo, ale to nepotřebuju, mám heal, takže v cajku. Krepy jsme prodali. Tím pádem, já tady dovnitř, nebo vevnitř této krásné katedrály, Northshire Abbey, bych, tady je priest trainer, že jo? Hello. Ne, tady librarian, pan knihovník. Tady někde, myslím, že to je nahoře možná, člověče, možná to bude nahoře. Mám odevzdat právě asi nějakou zprávu o té sklizni nebo něco takového tady pánovi nahoře, myslím, že na vrcholku katedrály, ano. Brother Niels, čau brácho. Complete quest a nabízí nám teda pěkný cloak bílej, hele, a nebo mailovej pásek, takže cloak vidíme má 5 armor, ten náš má taky 5 armor. Takže já se vezmu tady krásný bílej pásek, který má víc armoru, než mi nabízí můj aktuální pásek, takže měním. Šedivej za bílej, super. To bychom měli. No a teď se odebereme teda dolů, zpátky k našemu starému známému. Starému známému. Deputy Willem, zástupce Willem. Tak pojď.
A co mi dáš, chlape, za tu hlavu toho špinavého Garyka Petfoota? Leather cloth anebo back, 5 armor, bílej, no tak já se zbudu ten back. Díky moc, chlape. Vidíme, máme šedivej, 5 armor, ten mi dal tady borec Ensign cloak, bílej, takže měníme. Dokonce doslova bílej. Takže dobrý, to bychom měli. Tím pádem náš úkol a naše začátečnická mise tady v Northshire Abbey je úspěšně splněna. Vydělali jsme nějaký pěkný gear, máme teda 4 silvery a 37 měďáků, do toho nějaký základní bílej gear, novou zbraň. Takže jsme připraveni podle mě aktuálně teď vlítnout do Elvin Forestu. Takže rozlučme se tady s první lokací Northshire Abbey, která nás naučila základní pravidla tady této Iron Man železné výzvy. Tam bylo celkem horko vzadu, trošku jsme se naučili i ten princip teda už jako jak plnit ty nebezpečné questy, moc se nezdržovat nikde ve prostředcích, spíš držet na krajích, pomalinku to pulovat k sobě, do bezpečí. Takže základní průprava v rámci tohoto prvního dílu je za náma. Vidíme tady ještě pana Falcona Eisenstridera, který mi nabízí další quest. A tento quest je o tom, abychom promluvili s Innkeeperem Forlim v Lion's Pride Inn. Přátelé, v legendární Lion's Pride Inn. Což je hospoda, která se nachází tady v Elvin Forestu, v první lokaci na ostro, která nás čeká v této železné výzvě a hlavně čeká tady tohoto pána Ironmana prvního ze dvou, chlape. Přeju ti hodně štěstí, ať se ti daří v této velmi obtížné výzvě, hlavně do budoucna. A tímto bych se rozloučil pro první díl. V dalším díle nás čeká vstup do první pořádné lokace Elvin Forest, mé oblíbené lokace, kde teda bude pokračovat naše železné dobrodružství. Vidíme level 6, první ze dvou, jsme připraveni. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost, uvidíme se teda na tomto místě znovu v příštím díle, v dalším druhém díle a doufám tady, že se vám tady ten nápad z Iron Man Challenge líbí, že si spolu užijeme mnoho zábavy, že to nějak zvládneme. Když tak prosím, pište mi do komentářů vaše názory, tipy, triky, co se vám o tom líbí, co se vám o tom nelíbí, když tak nějaký vyjádření, vaší zpětnou vazbu. Já se loučím, děkuji moc za pozornost a vidíme se v druhém díle na tomto místě. Zdraví vás Kovy, alias první ze dvou a těším se na příště. Ahoj. Čau.